Vítejte všichni příznivci Imperiální pravdy. Začátek nového měsíce je tu a to znamená další zprávy z Terry. Tentokrát za měsíc červen. 1. června se v britském městě Nottingham odehrál tzv. Black Library Live, jednodenní akce pro všechny fanoušky literatury ze světů Warhammeru. Kromě setkání se spisovateli a semináři, zde bylo oznámeno několik knih, které v následujících měsících vyjdou. Těch tu bylo oznámeno skutečně hodně, takže jsme si pro vás připravili alespoň přehled těch nejzajímavějších. Minulý rok se oblíbený trolobijec Gotrek Gurnison přesunul ze zrušeného světa Warhammeru Fantasy do nového Age of Sigmar, a to rovnou se svou vlastní sérií Realm Slayer, která vychází v podobě audioknih, kde v roli Gotreka hraje sám Brian Blessed. V září tohoto roku se Gotrekovy příběhy v tomto novém zasazení dočkají dvou rozšíření v podobě nových knih, společně s modelem pro Gotreka. Prvním rozšířením bude knížka patřící do Gotrekovy série Realm Slayer, a sice Blood of the Old World. Zde bude Gotrek v takzvané říši života hledat svůj nový účel v tomto neznámém světě a ke svému překvapení se zde setká se svým starým protivníkem. V oddělené knížce Ghoul Slayer nás její příběh zase zavede do říše smrti, kde bude Gotreka čekat audience se samotným Nagashem. A pro ty z vás, které Age of Sigmar moc neoslovil, bude při příležitosti 20. výročí prvního z Gotrekových příběhů k dispozici speciální edice obsahující všechny příběhy Gotreka s jeho společníkem Felixem, ještě ze světa Warhammeru Fantasy. No a zkrátka nepřijdou ani všichni příznivci vlajkové lodi Games Workshop, a sice Warhammeru 40k. Pokud jste četli nebo vás jen zaujaly Gantovy příběhy, pak možná oceníte knížku The Sabbat Wars Crusade, která vyjde v prosinci tohoto roku. Tato kniha bude sloužit jako historická mapa dlouhé výpravy, na jejímž pozadí se odehrává právě Gantova série. Samozřejmostí bude detailní popis jednotlivých bitev, artworky nebo třeba portréty jednotlivých charakterů. Ve 42. miléniu byl na rozkaz primarchy Gilmena mistr kapituly krvavých andělů Dante ustanoven jako regent celé severní části Impéria. Jeho nové povinnosti a dobrodružství v oblasti, kde je světlo Astronomicanu zatemněno, budou popisovat knížky Mephiston City of Light a Dante Darkness of the Blood. Na druhé straně Impéria však budou rozšířeny neméně zajímavé příběhy. Kniha Belisarius Call – The Great Work sleduje cestu spolutvůrce programu Primaris na planetu Sota, která bývala jednou z nejdůležitějších v pradávné říši lidí, ještě v temném věku technologií. Na zodpovězení otázky, jaká pradávná tajemství sem dovedla jednu z nejdůležitějších postav Impériu, si budeme muset ještě neznámo jak dlouho počkat, ale už teď je přislíben zajímavý příběh, který má mít velký důsledek na celý děj galaxie ve 42. miléniu. Knights of McCrack se zase zaměří na jednu z nejkontroverznějších postav mezi komunitou, a to na kapitána druhé roty kapituly ultramariňáků, Cato Sicaria. Konkrétně by se zde mělo objasnit jeho zmizení ve Warpu při výpravě Indomitus. Netradiční, avšak rozhodně vítané zaměření slibuje knížka Rites of Passage, která bude jakýmsi politickým příběhem sledující jeden z renomovaných rodů navigátorů. Nedílnou součástí tohoto vyprávění mají být i notné intriky. Poněkud známější prostředí, avšak podobné množství všemožných intrik nabídnou dvě knížky. Walls of Terra – The Hollow Mountain bude sledovat příběh Inquisitora odkrývající konspiraci na trůním světě a sbírka krátkých příběhů s názvem Divination bude zasazena v občanských válkách mezi samotnou inkvizicí. Pokud vám intriky nic neříkají, třeba bude vaším šálkem horor. V takovém případě sledujte informace o audioknize Watcher in the Rain nebo knížkách House of Night and Chain a Castle of Blood, které by měly být k dispozici někdy kolem tohoto podzimu. Ale opomenuto rozhodně nebylo ani prostředí horovy hereze. Komunita zase byla projednou vyslyšena, a tak přijde na řadu knížka Valdor Birth of the Imperium. Zde se má odkrýt nejenom původ Konstantina Valdora, kapitána generála Kastodianů, ale i tajnosti o císařových plánech. To by bylo pro tento přehled nově oznámené literatury všechno, ale u dalších knížek ještě chvíli zůstaneme i s další zprávou.
Aby vám nemuselo být líto, že všechny dosud oznámené knížky nebudou v době vydání v českém jazyce, tak české vydavatelství Polaris slibuje do konce letošního roku vydat ještě 4 knížky ze světů Warhammeru. Teprve z minulého roku vyjde v českém jazyce už 4. knížka v sérii o inkvizitorovi Gregoru Eisenhornovi s názvem Magos. Tento díl je také doplněn o sbírku krátkých příběhů a knížka tak bude mít úctyhodných 720 stran. Kromě toho ještě vyjde kniha o příběhu primarchy Fulgrima, dále první knížka z trilogie o hrdiných dvojčatech vznešených elfů Teklise a Tyriona a jako poslední příběh upírky Ulriky, která zažije mnohé nesnáze ve slavném městě Prágu. Minulý měsíc jsme vás informovali o Diablovce ze světa Warhammer Fantasy s názvem Warhammer Chaos Bane. Bohužel tento titul při vydání moc dobrého ohlasu neposklízel, což má za následek povětšinou lehce nadprůměrné nebo dokonce i podprůměrné hodnocení. Zatím se tak tato hra zařadí mezi dlouhou škálu nezrovna valných Warhammer her. Je to samozřejmě ohromná škoda a nezbývá než držet palce, že se hráči brzo dočkají bezplatného zlepšení. Jistou inspiraci by si autoři Chaos Bane mohli vzít od studia Neocore Games, stojící za hrou Warhammer 40k Inquisitor Martyr. Už je to celý rok, co tato hra vyšla a při svém spuštění byla hráči hodnocena velice obdobnými čísly. V posledních dnech ale zažívá nárůst v hráčském hodnocení na Steamu. Může za to červnová aktualizace 2.0, která do hry přidala nebo výrazným způsobem vylepšila opravdu spoustu obsahu. Souboje se staly plynulejšími, přibyla co-op kampaň, nový systém misí a herních režimů po dohrání hry. Byly přepracovány mechaniky craftingu, tarotových karet, válečných zón, levelovacího systému, technologií a mnoho dalšího. Dokonce, a za to u nás mají autoři velké plus, je možnost koupit všechna DLC za herní měnu a ušetřit tak vaši peněženku. Pokud jste tak byli při vydání kvůli hráčskému hodnocení na váškách, zkuste se na tuto hru v novém kabátku podívat a zvážit, jestli už stojí za vaše peníze. Do světa diskových her Warhammer 40k zavítá Apokalypsa. Staronový herní režim uspůsoben na daleko větší konflikty. Díky upraveným pravidlům autoři slibují daleko rychlejší bitvy, tak jako zrychlení akcí každého hráče. V základní krabičce za zhruba 2000 naleznete kompletní pravidla pro hru v tomto systému, sadu žetonů, karet nebo kostek. S tím se pojí i vydání limitovaných armád, takzvaných batalionů, které si můžete za zvýhodněnou cenu přikoupit, pokud nevlastníte dostatečnou armádu sami, nebo jen máte zájem o něco nového. K tomu všemu vyjde i stejnojmenná doprovodná knížka ze série Space Marine Conquest. Zde se odvypráví příběh Aliance 3 kapitul Astartes, které se budou snažit ubránit svět Almas před invazí zrádcovské legie nositelů slova. Ke konci června proběhl Warhammer Day, každoroční oslava světů Warhammer, kde v příslušných obchodech se pořádají tematické akce a časové exkluzivity. A snad vůbec poprvé se od dubnového zveřejnění začalo při této příležitosti používat nové logo Warhammeru. Schválně nám napište do komentářů, co si o ně myslíte vy. A jako poslední zde máme zprávu o sestrách bitvy. Tyto chrabré bojovnice se po dlouhé době dočkají své slávy i na poli deskových her. Právě při příležitosti Warhammer Day přišel do obchodu Games Workshop model sestry Amálie a snad ještě v tomto roce by měly přijít další modely, ať už vozidel nebo pěších družstev. To vše společně se svým vlastním kodexem. No a to by bylo z těchto zpráv pro tentokrát už všechno. Bohužel po květnu zde máme jen průměrný měsíc na novinky ze světů Warhammeru. Rozhodně budeme rádi, když nám zanecháte vaši zpětnou vazbu a určitě zavítejte do popisku videa, kde najdete odkazy na jednotlivé zprávy. Souhrn zpráv tu bude zase za měsíc a do té doby nezapomeňte šířit imperiální pravdu. Vážení sledující, děkujeme vám za shlédnutí videa kanálu Imperiální pravda.
a upřímně doufáme, že vás zaujalo a bavilo. Opravdu nás potěšíte palcem nahoru, sdílením mezi vaše přátelé a odběrem. Pokud máte nějaké připomínky nebo dotazy, zanechte nám je prosím formou konstruktivního komentáře pod videem. Pokud byste nás chtěli kontaktovat, můžete tak učinit skrze Facebook, Instagram nebo Discord, na něž najdete odkaz v popisku videa a v anotacích. Loučí se s vámi Krikajs a Brazer. A nezapomeňte šířit imperiální pravdu.